byla nejvyšší cena. To si byla minulý rok nebo maja vlastně. Bude tam klasikáč, že jo, a takové. Snad mám počas? Ale máme jasný. Máme asi 17 stupňů. Já jsem se to vyhrál z nejvíce cí a povedl se mi to tady začít. Já furt jsem psal na to nevěděl. Já jenom jsem to nechápal, že mi tam vyhrotila a vyhlásila údanu, Já jsem fakt ani nemluvil, přece já jsem ani neřekl ani slovo. Jsem se jenom bavil s Adamem a s Pechátem na hlas. Voní. Aha. Ale to mají fakt problém, a to jsem čerpal z Jíma. Jak se to jmenuje? Ten předmět pro učitele. Heureka? Ne, to druhý. Z praktikač plných pokusů jsem čerpal ty experimenty. A byly tam hezky popsaný, bylo tam všechno návod, co potřebuji. Nebylo na to polsky. Takže by to bylo hezky něčím. To je občas jako problém třeba v KDF, že jako často používáme pomůcky, které vlastně nevím, jestli jako to využijeme v pomůckáři. Mám minimálně už ty jako velký automat. To bylo zvuky v C-čku si Jako to nikdy nebudeš. A já jsem zvyklý všechno dělat s tím. Tak rozhovaj, To jako spoustu věcí dělat s tím, že prostě všechno to takhle když to má. já jako pak